Podobenství o jeskyni. Kdo jej četl? Z bezledí. Je to někdo? Nikdo? Tak jenom z doslechu. Tak, zná někdo ten příběh? Kdo ho zná? Ať aspoň zvedne ruku. No to je jeskyně. Uh-huh. Tak, dobře. Já se pokusím to podobenství vysvětlit velice jednoduše. Existuje jeskyně, v níž jsou lidé. Ti lidé jsou přivázáni a hledí pouze na stěnu. Za sebou mají plamínek, který osvětluje celou jeskyni. Což znamená, že tím, že ten plamen září přes ně, vytváří na zdi, na kterou oni koukají, stíny. A tím, jak ty stíny samozřejmě pocházejí z ohně a ten oheň se prostě pohybuje nebo tak kymácí, tak i ty stíny se kymácí. Podle toho, jak se kymácí ti vězňové. Což působí tedy zdáním, že oni koukají na něco živého. Tito vězňové, protože jsou skutečnými vězni v této jeskyni, si myslí, že stěna, na kterou hledí a obrazy, které vidí a stíny, které vidí, jsou něco skutečného. Oni si myslí, že koukají, jako kdyby koukali na televizi. Že vidí něco reálného a že to je ten svět. Jednoho dne však je někdo z těchto lidí osvobozen. On zjistí, že ta pouta jsou uvolněná. A rozhodne se prozkoumat své okolí. Zjistí, že jeskyně vede dál. A když dojde ven, zjistí, že venku je svět. Že venku svítí slunce. Že jsou tam stromy. Že jsou tam zvířata. A že tam žijou i další lidé. Tahle myšlenka ho nejprve šokuje. On si není jistý, jestli to vůbec dokáže přijmout. Leží, sedí, přemýšlí. A nakonec to přijme. A pochopí, že skutečný svět nebyl celý ten jeho život v jeskyni. Ale že skutečný svět je tam venku. Co myslíte, že si takový člověk pomyslí a rozhodne se udělat v tom okamžiku? Sestřičko. Chci se osvobodit. Svobodný už je venku. Co byste vy chtěla udělat v dalším případě? Osvobodit ty další. Přesně tak. Osvobodit ty další. Protože si pro ně přeje to stejné. Jo. On tedy přijde zpátky a začne jim to vysvětlovat. Co myslíte, že se stane? Nevěří mu. A když jim to chce ukázat, tak ho zabijou. Přesně tak. Dneska jsme už hodně mluvili o různých mučednicích doby a vidíme i zde opět ten příklad. Takhle to dopadá, když člověk chce ukázat víc než jenom stíny a mihotání. Protože pro každého je to nepříjemné. Ti lidé, kteří strávili celý život a dokonce obětovali těm stínům, vlastně nechtějí zjistit, co je skutečnost a skutečný svět. Protože oni by se museli přiznat, že velkou část jeho života sloužili těm stínům. Je to něco, jako když si představíte, že by muslim, který věřil ortodoxnímu islamismu celý svůj život, 40 let, najednou zjistil, že to třeba není správné. Pro něj to není úplně snadné najednou to změnit. Ne proto, že by snad ta nová ideologie nebo náboženství nebo víra nebyly radostnější. Jsou. Ale ta představa, že 40 let svého života obětoval něčemu, co bylo špatné a ne skutečné, to je to, co ho bolí. To je to, co způsobuje, že ta změna nepřijde. Ne to, že by vidina nové budoucnosti nebyla lepší, ale to, že ten strach z toho přiznat si, že ten jeho dosavadní život nebyl dobrý, to je to, co mu brání. Je to samý s těma komunistama. Tak. Ty si to taky nepřiznají. Přesně tak. Přesně tak.
Jo, kdyby samozřejmě komunistický režim fungoval tak, že od počátku to, co říkala Mláda Horáková a podobně, by bylo přijato jako reformy, tak to mohlo dopadnout úplně jinak. Jakýkoliv proud, skupina lidí, která vyvrhuje reformátory svoje a myslitele, vždycky skončí špatně. A vidíme to právě na té katolické církvi, když přišel reformátor Jan Hus, nepřijmuli ho, upálili ho a přišel Luther, který nebyl tak pokorný jako Jan Hus a naopak rozbořil tu církev. Nebo přišli husiti, kteří začali válčit. Kdykoliv oni zamítli reformátora, přišlo něco horšího. To se týká samozřejmě naší církve nebo jakýhokoliv společenství. Platón tím podobenstvím naráží na několik různých věcí. Na běžnou společnost a tak dále. Ale zároveň je to podobenství tohoto světa a světa ideí. Neboli tohoto světa a dá se říct nebe. Když bychom to přirovnali k naší křesťanské myšlence, tedy náboženské, bylo by to velice podobné. Lidé žijou tady na světě, starají se o svoje majetky, auta, jo, o to, jak si žijou. A najednou přišel někdo a řekl, hele, ale skutečný svět není tady tudleto, nějaký peníze. Skutečný svět je někde venku, v nebi. Tam je to skutečné, tam budete žít věčně. Tady tuto to je jenom taková maličkost. To je jeskyně. A ty majetky, které máte tady, to jsou ty stíny. To, co můžete mít v nebi, to je skutečné. To nejsou pomíjivé stíny, ale to jsou reálné věci. Tato myšlenka hrála Platónovi samozřejmě v hlavě, protože jistě víte, že on byl tvůrce myšlenky nějaké říše ideí. On tvrdil, že to, co je zde, jsou jenom takové obrazy. Iluzorní. Něco jako káže buddhismus. Ale že to skutečné je mimo tento fyzický svět. Že nebe, svět ideí, prostě to, co je venku, je důležitější a skutečnější, než to, co je tady. Ačkoliv to teď nevidíme. Nám se to zdá, ono se to zdá absurdní říct, že stromy v nebi jsou skutečnější než stromy tady na zemi. Protože ty stromy v nebi vůbec nevidíme, že jo? Ale to stejně tak nevidí ti lidé, kteří jsou v jeskyni. Podobenství u jeskyni je filozofický koncept, který ovlivnil mnoho směrů i filozofii a i náboženství. Možná víte, že křesťanství, to klasické, evropské, bylo postavené na platonismu. Buddhistické myšlenky. Samozřejmě víme, že Buddha žil před Platónem. A víme, že zcela jistě se navzájem ovlivnili. Filozofické myšlenky všeho možného druhu jsou ovlivněny Platónem. Dokonce i filmy jako Matrix, pokud jste ho někdo viděli, jsou založeny na tomto konceptu. To, co vidíme zde, není reálné. Reálný je nějaký jiný svět, který se musíme naučit vidět. A samozřejmě ti, kterým se snažíte to sdělit a kteří nejsou připraveni, se můžou bránit. V Matrixu je to řečeno tím způsobem, že tam ten učitel hlavnímu hrdinovi říká Neo, oni nejsou připraveni být odpojeni. Být odpojeni od té iluze, od toho iluzorního světa, ve kterém žijí. V Matrixu v podstatě všichni lidé jsou napojeni na nějaký počítačový systém a žijí ve virtuální realitě. Ale oni to nejsou schopni pochopit. Protože ten reálný svět, do kterého by se probudili, je něčím smutnější a pravdivější. Vždycky, když máme nějaký ideální a naivní představy, tak jsou něčím příjemnější než ta realita. Realita není snadná. Tady v tom podobenství to vypadá jasně, kdo by chtěl žít v jeskyni. Každý chce žít venku. Ale když se na to podíváme v praxi, tak velice často je ta jeskyně příjemnější než ta cesta ven z jeskyně. A to nesmíme někdy zapomenout.